Dobrý den, mé jméno je Jiří Harnach a ačkoliv jsou venku prázdniny, tak my v Rovan Legal a Volkaní kanceláři pracujeme i tady s e-právem, pracujeme a přinášíme vám další díl aktualit zpráva veřejných zakázek za srpen 2021. Rád bych vám představil v tomto díle následující. Nejdříve dva rozsudky správných soudů, posléze a tři rozhodnutí úřadu, která se týkají rušení zadavacího řízení a konečně rozhodnutí které, úřadu, které se týká odůvodňování zadavacích podmínek. Příjemnou zábavu anebo poučení.